Takže dneska máme zápas se Strůkama. Vyhráli jsme 6-3. Zápas, krátký hodnocení poprosím. Tak zkoušeli jsme to hrát hodně napadali jsme přihrávky, zkoušeli jsme střelit, bylo to mokrý, takže pro brankáře těžký, tak a vyšlo nám to. Jenom jsme dostali takový 3 góly po poločase 2, když jsme se nesoustředili, a pak jsme to zase dotáhli. Ty jsi dal jednu branku, co k ní říci? No, jsem na brankáře. Jo, Kuba Mareš mi to dal dobře, tak jsem nezaváhal, jsem. Stejně jako na podzim se Strůkama, tohle nebyl jednoduchý zápas, Strůky taky zlobili. Jo, byly lepší, první dva zápasy jsme měli, Barrandov Union jsou na konci, takže ty jsme porazili 10-6-0, takže to byl nejtěžší zápas zatím z jara. A čekají nás ještě ty hlavní soupeři? Arytma příští za 2 týdny, tak to bude těžký, s tím jsme prohráli na podzim 7-3, tak zkusíme zabojovat, ale v zimní lze to bylo vyrovnaný, takže uvidíme. Dneska jako kapitán týmu, dneska pochválil by si mančap? Jo, hráli dobře. Snažili se. Nezlobili. Děkuji.